Božího království byl poté svržen. Smívá se nad srdcem mým, když to, co nemám, lidem závidím. Tak závist zžírá srdce mé, žádné. Tam, kde láska vládne, závist je ztracená. Bydlí jen v srdci prázdném, z lásky bývá zmatená. Svítá nad srdcem mým, když na vše, co mám, svůj zrak obrátím. Tak vděčnost plní srdce mé a závist pak bere za své. Tam, kde láska vládne, závist je ztracená. Bydlí jen v srdci prázdném, z lásky bývá zmatená. Svítá, závist šla spát, když láska v srdci začne plát. Jen Ježíš nám může ji dát. Láska s velkým L za nás bude bojovat. Tam, kde Ježíš vládne, závist je ztracená. Bydlí jen v srdci prázdném, z lásky bývá zmatená. Bratři a sestry, přeji vám požehnaný sobotní čas, slavnostní chvíli, kterou prožíváme vždycky jednou za 3 měsíce. Tak se církev rozhodla, aby to nebylo ani málo, ani moc, a myslím si, že je to tak dobře. Když jsem pobýval na vojně, tak po prvním úvodním měsíci, někteří to znáte, kteří jste tam byli, když se přísaha složila, tak jsme jeli na první cvičení, jeli jsme na Doupov, to je kousek od Karlových Varů, a před tím cvičením jsme dostali takovou jednu kouzelnou tabletku a my jsme mohli nabrat do čutory vodu z jakékoliv kaluže, a když se tam hodili tu tabletku, tak ta voda byla úplně vyčištěna. Byla prostě použitelná k pití. Chtěli byste to vyzkoušet? Nikdy jsem to v praxi neudělal, i když nám to bylo doporučeno, že se můžeme, že to bylo v období studené války a neustále jsme byli strašeni tím, že se dostaneme do válečného konfliktu a že to budeme potřebovat jako vojáci na vojně, takže nám to bylo doporučeno, abychom to vyzkoušeli. Jsou oblasti, kde je nedostatek vody. Není tam pitná voda a to jsou velké oblasti dneska v Africe, v Asii, v Jižní Americe. A je úžasné, jak technologie dnes pokročila i v té oblasti, kdy špinavou vodu můžete vyčistit. Dokonce jsou některé i čističky, které dokážou odsolovat vodu a dělat z ní vodu pitnou. Jako lidé jsme schopni obrovského technologického pokroku. Můžeme ze špinavé vody udělat čistou vodu. Ale moje otázka je, dokáže někdo si poradit se srdcem? Pán Ježíš říká v blahoslavenství u Matouše v 5. kapitole v 8. verši: Šťastní jsou ti, nebo blaze těm, kdo mají čisté srdce, protože oni uzří Boha. Matouš 15. kapitola 19. verš říká o srdci velice nedobré zprávy. Protože ze srdce vycházejí špatné myšlenky, vraždy, cizoložství, smilství, loupeže, křivá svědectví, urážky. A Žalm 24. 3. a 4. verš: Kdo vystoupí na Hospodinovu horu a kdo stanout smí na jeho svatém místě? A jaká je odpověď? Ten, kdo má čisté ruce a srdce ryzí. Často si představujeme srdce jako domov emocí. A tak mluvíme o srdci, které je zamilované, které je bolavé, říkáme o srdci, že je tvrdé, a s tou zamilovaností také platí to, že někdy je to zlomené srdce. Ale Ježíš říká, že těm, kdo mají čisté srdce, pak mluví určité souvislosti. Izraelci chápali srdce jako celého člověka, jako takové kontrolní stanoviště. Srdce považovali za sídlo charakteru, zdroj žádostí, myšlenek, představ, vědomí, pohnutek, důvodů, vůlí, ale také víry. V Přísloví 4.23 je napsáno, abychom dávali pozor na své srdce, a kazatel říká především střes a chraň své srdce, protože z něho vychází život. Srdce je místo, kde city, myšlenky i rozum se setkávají. Není to v té oblasti srdce, tady někde, to není ta pumpa, ale srdce z toho židovského, z těch židovských, z té symboliky je, že je to, že se píše o srdci, ale je to přitom hlava. Srdce si můžeme představit jako prostor, kde možná pro určitou představu najíždějí vagóny, je tam spoustu různých železničních uzlů a jednotlivé vagóny jsou naplněné náladami, myšlenkami, emocemi, názory a určité vyhybky to rozřazují a posílají ty vagóny na správné koleje, aby dojeli do určitého cíle. Podobně jako voda, která se nedá pít a volá po filtru, po čistícím zařízení, jsou i v našem životě věci, které nejsou správně. Nečisté myšlení. A to nás by mělo i dnes vést tomu, abychom zkoumali, jaký je stav našeho srdce. Matouš 7.18 mluví o srdci v symbolice. Dobrý strom nemůže nést špatné ovoce a špatný strom nemůže nést dobré ovoce. To je zákonitost přírody, ale i duchovního života. Srdce je zdrojem naší duchovnosti. A pokud strom plodí špatné ovoce, nemůžeme ho opravit tím, že pouze vezmeme to ovoce, vezmeme hadru, vyleštíme ho. Není to možné. Podobně jako je člověk zlý, nemůžeme udělat nějaké kosmetické změny. Srdce člověka, když je zlé, nemůžeme pouze změnit věci kosmeticky. Nemůžeme změnit návyky, ale je potřeba jít hlouběji. Je potřeba zasáhnout jádro problému. A to je problém našeho nemocného srdce. Srdce můžeme mít v pořádku, i tepny můžeme mít v pořádku, ale srdce, které je v našem myšlení. Jak jsme na tom se svým vlastním srdcem? Můžeme se nějak identifikovat s naším srdcem? Možná nám pomohou některé otázky, když si položíme ve vlastním životě. Když na tebe někdo vyjede, odpovíš mu stejným způsobem a ještě drsněji, abys ho zastrašil. Příště, aby si netroufal, anebo odpovíš laskavě. To záleží, jaký je stav tvého srdce. Když máš nabitý den povinnostmi, které tě přesahují, přemáhají a už sotva pleteš nohama, ztratíš rozvahu anebo budeš jednat v klidu. To záleží na stavu tvého srdce. Když ti někdo nabídne v rozhovoru, aby se schytl nějaké věci, která je neověřená, odmítneš ji anebo ji absorbuješ do sebe. Když na ulici potkáš člověka, který je potřebný, a oni všichni vypadají potřebně, a my nemáme šanci rozlišit, kdo je potřebný a kdo ne. Díváš se na toho člověka v této chvíli jako na člověka, který se pro tebe stává břemenem společnosti. A vy víte, o kom mluvím. Když tě někdo stopuje a jedeš autem, jede se ti pohodlně, jedeš sám, vnímáš toho člověka jako břemeno anebo jako příležitost. Stav tvého srdce určuje, jestli chováš nenávist nebo šíříš milost. Jestli hledáš lítost nad sebou, jenom pouze lítost, anebo hledáš Krista. Jestli piješ z poháru lidského neštěstí, anebo okoušíš moc Boží lásky. To pořadí v tom blahoslavenství je nejdříve očistit. Nechej vyčistit zdroj a pak to bude dobré, protože na tom zdroji záleží. Jestliže vyčistíš zdroj, uvidíš Boha. Vyčistí vodu a bude pitná, bude čistá. Ale v praxi děláme opačně. Vnitřek se snažíme opravit, změnit tím, že vylepšujeme vnějšek. Jednou se nám stala taková nemilá příhoda, to bylo ještě ve chvíli, kdy jsme bydleli na Vysočině. Bouřka nám vyhodila jistič a my jsme tehdy byli 2 týdny pryč. A když jsme se vrátili zpátky, tak při otevření dveří byla taková nelíbá vůně a ještě jsme nevěděli, co se stalo. A když jsme vstoupili do kuchyně, tak z ledničky, z mražáku se vylila taková šedá voda a my jsme věděli, že je problém. Že všechno, co bylo v mražáku, co bylo v ledničce, všechno je zkažené. Bylo to v létě a v tom podkrovním bytě tam teplota dosahovala i 32 stupňů. Bylo opravdu horko a rychle se to všechno zkazilo. Ten pohled byl strašný, kdy z toho prostoru, té bedny, té ledničky, si dokážete představit, vytekla jenom šedá voda. A tam byly nádherně zamražené jahody, věci, které byly velice dobré a na kterých jsme si mohli pochutnat. Byly dva možné přístupy. Všechno se to dalo spravit tím, že by se ta voda vytřela kolem té ledničky, všechno by se dalo do pořádku, vypralo by se to savem, líno by se utřelo nádherně a vnitřek by se nechal nedotknutelný. Bylo to možné tak udělat? Bylo. Ale pokud bychom nevyčistili nitro, zdroj, tak bychom si moc nepomohli. Bylo potřeba si dodat odvahy, vzít si rukavice, otevřít ten zdroj, otevřít všechno to vymýt, vyčistit a dát to do původního stavu. Řešit problém pouze zvnějšku znamená krátkodobé a jednodušší řešení, ale výsledek je na oko. Změnit lidi, změnit sbor, změnit účes, změnit oblečení. To jsou všechno vnější věci, které neřeší nitro. Řešit podstatu znamená jít do hloubky a podstaty problému. A to může být složitější, protože je to dlouhodobější, ale výsledek je hluboká proměňující změna. Výsledkem jsou změněné pohnutky i motivy mého konání, které se mohou změnit. Čistota srdce se v určitém smyslu týká i toho, co prožíváme navzájem. Žalm 24 říká, že srdce rezímá ten, kdo se neobrací svou duši k marnosti, to znamená k modle a nepřisahá lstivě. Život před Bohem i lidmi je život, který nemůžeme nahrát, který nemůžeme nějakým způsobem nakamuflovat. Čistota pohnutek i myšlenek je důležitá, aby byla bez nepravdy, aby byla bez pokrytectví, podlosti, klamu, podvodu i pokrytectví. A jako lidé máme sklony k tomu, abychom některé věci skrývali. Pouze jeden byl mezi námi lidmi ten, který měl naprosto čisté srdce, a to byl Ježíš. Večeře Páně může být pro mě i pro tebe dnes novou příležitostí začít s Bohem proměnu. Ale ne tu vnější, ale vnitřní. Je potřeba, abychom si před Bohem přiznali kapitulaci svého vlastního života. Nemožnost být dobrým, dosahovat výsledku tím, že sami se budeme zlepšovat. Protože v samé podstatě je problém vevnitř, v našem srdci, které je jenom zlé. Jeremiáš říká v 17. kapitole, že naše srdce je převrácené a že není nikoho, kdo by mu porozuměl. Nikdo se nevyzná v našem srdci, dokonce ani my sami. V našem srdci se může vyznat jenom Bůh. Žalmista David, i když nemá komplexní znalosti o člověku s věděním člověka 21. století, nevolá po opravě toho starého srdce. Protože i on si uvědomuje, že to staré srdce musí být vyoperované, musí být transplantované, ale v době Davida se to ještě nedělalo. To staré srdce musí ve skutečnosti ven, je neopravitelné, musí na Boží operační sál. To srdce musí umřít. Musí dojít k výměně. A tak David volá, i když nikdy neviděl operaci srdce, ani neslyšel o někom v jeho době, že by se to odehralo, tak volá duchovním jazykem. Stvoř mi, Bože, čisté srdce. Je to jeho volání tehdy i mojím voláním dnes. Ježíš říká, že šťastní jsou všichni, kteří mají čisté srdce, protože důsledkem bude, že oni uvidí Boha. Sice dnes ještě nenaplno, dnes ještě očima víry, ale naplno také celou jeho slávu. Protože pouze lidé, kteří mají tuto charakteristiku, že mají čisté srdce, snesou jednou to oslnivé světlo, kde v září toho světla zmizí veškerá tma, zmizí veškerá špatnost, veškeré zlo a také spáleno bude veškeré pokrytectví. Ať Pán Bůh udělá ten zázrak znovu dnes v našem životě, že naše srdce může být čisté. Nemůžeme to udělat my sami, nemůžeme si to udělat navzájem, ale může to udělat jenom Bůh. A tak prosme Hospodina, ať naše srdce dnes je čisté. Amen. Kdybys někdy zůstal sám, jak žebrák v polích stát, duši pocit mě už nikdo nemá rád. Kdybys v parném léče snad cítil samý mráz a chlad, výmor pomohl by ti rád. Kdybys někdy zůstal sám, v krupobytí ran, úspěch tvůj, kdyby byl jak rozlitý čbán. Kdybys prožil těžký pád a neměl sílu vstát, výmor pomohl by ti rád. On je přítel těch nejslabších, co znám. On je přítel tvůj, než se trápit sám. Stejnou cestou on šel a všechna lidská Ježíš je tvůj, přítel tvůj. Kdybys někdy zůstal sám, stát čelem k otázkám, které nezvládl by ani pan Einstein. Kdyby svět ti dával mat, chtěl ranám tvým se smát. Vím, on pomohl by ti rád. On je přítel těch nejslabších, co znám. On je přítel se trápit sám, stejnou cestou on šel a všechna lidská strádání zná. Pán Ježíš je přítel, tvůj přítel, těch nejslabších, co znám. On je přítel.